beru zpátky. Co se nemusí úplně 100% fikovat. A ona potom už... Samozřejmě určení toho respirátoru tím, že dosáh té certifikace, který dosáh, tak je přímo na ty pracoviště, kde jsou lékaři v první linii, kde je potřeba je ochránit, takže... Tak výhoda té technologie, výhoda toho materiálu spočívá v homogenitě toho materiálu. Není tam žádný vrstvení, je zajištěná homogenita bez děr a bez nějakých vad na povrchu. A v podstatě díky tomu ta maska je dezinfikovatelná, není záludná tím, že by měla nějaký, řeknu, povrchový nebo vnitřní prostory, kam by se mohl ať už vir nebo v podstatě dezinfekce dostat nebo nedostat. Takže